Posloucháte podcast Business Výbar, což je několika minutovka o knihách, které máme rády a které doporučujeme i vám, protože mohou posunout vás osobně nebo třeba váš biznis. Dnešní knihu jsem vybírala já a to z toho důvodu, že Daniela je její autorkou a vůbec nechtěla o ní mluvit. Vyšla konce minulého roku uh -huh. a jmenuje se Rozhovory v kvečeři. Je to 53 otázek pro úspěšné vedení dialogu a zlepšení vztahu. A já se přiznám, že využiju dnešní podcast k tomu, abych se zeptala Daniely na věci, které jsem se nestihla zeptat téhle knize. A zajímaly by mě. Protože Daniela je psycholog, business coach, podnikatel, mentorka našeho boardu, spoluzakladatelka expertního boardu a stíhá do toho být mámou tří dětí a ještě psát knížky. A mě by zajímalo, proč si vlastně vůbec. nebo proč? Kde jsi vzala myšlenku připravit vlastní knihu, vydat mm -hmm. A kde jsi na to vzala čas? Uh, nejsná se odpovídá na tu třetí část. Uh, tak, uh, v podstatě... Uh, ta myšlenka vznikla z toho, že mám ráda pomocníky, mám ráda návody, takže proto i ta knížka není taková klasická kniha, kterou si vezmu večer k počtení, ale je to vlastně opěrný bod pro vedení dialogu. Uh, to znamená, že vlastně každá kapitola tak je kratoučká, tři, čtyři stránky, na kterých je rozebraná jedna konkrétní otázka, které se můžeme věnovat. Proč? Takže je to takový vlastně návod. 53, protože 53 týdnů a hrála jsem si s tou myšlenkou, uh, jak tím vlastně, uh, jak, jak vlastně pracovat pravidelně, ať už mm -hmm. na týdenní nebo na denní bázi s něčím. Takže uh, tak se zrodila myšlenka, současně knížky miluju. A uh, protože trávím spoustu času v autě, tak tahle knížka vznikla v autě. Aha. A to si... O tom přemýšlela nebo si ji diktovala? Nebo... Já jsem velmi silný auditiv a měla jsem to udělané tak, že jsem si vždycky připravila strukturu vlastně toho, co chci říct, opravdu jenom takhle v pár větách. A ono je to na té knížce i vidět, na každá ta otázka má opravdu přesně danou strukturu. A tak jako jedno, dvě slova jako co mě mm. vlastně k tomu napadá. A pak jsem tu knížku doslova diktovala. <laughs> Skvěle, tuším, tuším, kdo potom s tím pracoval dál. Řekni mi spíš, proč jsou to rozhovory k večeři? Proč ne k obědu nebo ke snídani? Kdy jsi naposledy měla pravidelně sedm dnů v řadě za sebou snídani nebo oběd se svojí rodinou? OK, dobře, takže znám odpověď. večeře. Proč večeře? A mám ty rozhovory vést se svým mužem, nebo dětmi, nebo přáteli, nebo pro koho vlastně jsou ty rozhovory učené? Uh, pro kohokoliv. Uh, my si tam vybíráme vlastně uh, otázky, které jsou možné pokládat malým dětem. Dokonce uh -huh. já tam mám ten koncept postavený tak, že některé otázky, které mi přijdou pro děti složité, tak přeformulovávám do toho, uh -huh. jak by jim dítě mohlo rozumět. A uh, ve své podstatě uh, můžu být podnětem prostě k, dial k dialogu s kýmkoliv. Mm -hmm. Ten hlavní záměr je o tom, že vlastně jediný moment, kdy my se, nebo velmi často jediný moment, kdy my se opravdu potkáme doma jako rodina, tak je ta večeře mm -hmm. a mě otravují povinné dialogy. Tak, co, jaký to bylo v práci, jak, jak bylo to ve škole? Šéf, jak bylo ve škole. <laughs> mně to prostě přijde naprosto neatraktivní. A přijde mi to vlastně, že říkáme: vždyť my se přece bavíme, ale my se nebavíme. Nás totiž nezajímá ta odpověď. Jak mm -hmm. když se zeptám, prostě, jak bylo ve škole, tak se ptám, protože je to zdvořilostní otázka. Vyplňuje ticho. Vyplňují ticho, ticho je nebezpečný <laughs> u těch večeří. Takže já jsem se snažila vlastně nabídnout uh, sadu otázek, které mohou vést trošičku jinam, můžou být takové nečekané, můžou být jiné. Mm -hmm. uh, a já mám maličké děti a tam je naštěstí ta inspirace toho, že někdy přichází dítě s tím podnětem. Uh, takže my. Ještě máme to pohodlí toho, že třeba naše děti vymýšlejí ty otázky, ale v okamžiku, kdy už zapadneme do té rutiny kdy školní, puberťáka. kdy mám puberťáka, tak tam už ty nápady dochází. Mm. Já vidím tady třeba otázka 19. Kdybys mohl v tuto chvíli změnit cokoliv ve svém životě, co by to bylo? Mm -hmm. Báječná otázka. A taková těžká, taková takže... naprosto jednoduchá, to je možná na další večeři s rautem. Mně se tam líbí, že potom ty vlastně dáváš variantu pro děti, pro dospělé, ale třeba i vysvětl, jaké jsou časté chyby mhm. právě při těchto otázkách a nebo jak s ní pracovat. A potom ještě je tam i místo na poznámky. Jasně. Uh, celá ta knížka je udělaná opravdu jako pomocník. To znamená, že uh, vždycky jsem chtěla, aby tam bylo i místo na to, jak já bych se třeba na tu otázku zeptala jinak, nebo uh, jakým způsobem vlastně, nebo co mě překvapilo v odpovědi těch druhých. Mhm. Jo. Uh, mm, mám třeba teďko uh, mě zarazila, moje dcera má strašně ráda teď hádanky, je v době, jako mámu dávají mi hádanky. A já si je vymýšlím. A tak jsem jí vymyslela, vymyslela hádanku, říkám, Julinko, a proč nemůžou rytíři hrát na slepou bábu? Uhum. A museli jsme si strašně vysvětlovat, jako, co to je slepá baba, jak se hraje, protože ona má tři a půl roku, takže tyhle věci ještě úplně nezná. Uhum. A co jsou rytíři? A hrozně mě překvapila jako její závěrečná úvaha, protože pak teda přišla znovu ta hádanka, jako, protože pak přijde mami, tak se mě zeptej. Tak jsem se jí zeptala, Julinko, a proč rytíři nemůžou hrát na slepou bábu? A ona si to tak jako spojila dohromady a říká, můžou, ale musí se vysvlát. <laughs> Dobře, takže když s rytířem na slepou bych si tam napsala. slečený. A budeš připravovat pro každý rok nějakou další knihu? A líbilo by se mi to, moc by se mi to líbilo, ale nevím, jestli se mi to podaří, protože vydat knížku je docela, docela práce a bez týmu lidí kolem mě by to určitě nešlo, protože je to o korekturách mm -hmm. a další práce na tom. Ale ráda bych, jaké jsou reakce tvého okolí, protože mnozí tě znají, jsou to tvoji klienti, mm -hmm. chodíš tobě jako psychologovi nebo business coachovi. jak na to reagují. Mě to hodně baví. Uh, nejvíc mě těší odpovědi, když třeba přijde klient a říká, no my si ty jako otázky dáváme na nástěnku. To mě potěšilo vlastně jedna z mm -hmm. m, jako odpovědí, které mě fakt zahřály. A kdy potom byla taková, jako říkám: aha, a jak s tím. No, děti potom přijdou a už vlastně jako hledají tu otázku, anebo už si tam připravují ty odpovědi, mm -hmm. že se to stane opravdu takovým že to tím prostě pevným bodem, ke kterým se ta rodina nějakým způsobem potom vrací, a je to něco, co se vlastně užijou a mm. proto to, to vzniklo. Ty jsi to nazvala teď pevným bodem. Já možná bych to nazvala rituálem, mm -hmm. protože to je něco slovo, které ty ráda používá. Ano. A nejenom radíš, ale i děláš, a naučila se mě spousta dalších. Je to právě ta hlavní nějaká zpráva, kterou si chtěla tou knihou dát? Je to o tom, uh, já jsem chtěla, aby ta knižka inspirovala k otázkám a vytvořila nový rituál, protože my přeceňujeme naší pevnou vůli. Na pevné vůli nic moc nepostavíme. To je jednorázový moment, který můžeme využít. A takové ty dlouhodobé věci jsou právě o těch rituálech a všechny pomůcky, které nás k rituálům mm -hmm tak jsou vlastně moc fajn. Takže ty vlastně motivuješ, aby se pravidelně vařilo, aby se pravidelně jedlo. <laughs> ano. A ještě se u toho mluvilo, ale zajímavým způsobem otevírala se témata a diskutovaly celé rodiny. Aby to vlastně celé bylo zábava ne nuda. To je stvělý, ty jsi vlastně takový polrajch z psychologického pohledu do čestých domácností. No potěž. <laughs> potěž. Neřekla jsem babica. Tak, přátelé, tohle je kniha Rozhovory k večeři, vřele doporučuju a těšíme se s vámi na viděnou.